Listina Jana Lucemburského byla vydána v Praze 5. července 1337 a je určena hradeckým měšťanům i obyvatelům dalších měst. Dokument řeší například výhrady ke královskému podkomořímu. Král jim přiznává určitá nové privilegie nebo takže nové možnosti, která potom postupně přispěla k jaksi větší vážnosti toho městského stavu nebo k větším možnostem. Konkrétně tady v podstatě omezuje práva toho královského podkomořího, který má přijet do města na slyšení na své útraty, nesmí od města nic vymáhat, vlastně odnímá mu část věcí, které pod něho spadaly, které si nově mohou tedy, může řešit to město samo, nebo město jako soudní stolice samo. Listina je součástí procesu, ve kterém královská města získávala větší postavení a vážnost v rámci celé stavovské společnosti. Reálně vidět vzácné dokumenty, včetně listiny Jana Lucemburského, se obyvatelům poštěstí jen při významných událostech. Takže zřejmě jako 800. výročí nejstarší zmínky o Hradci Králové jako městě, takže v roce 2025. Zájemci si mohou některé listiny ve zdigitalizované podobě prohlédnout na webu Státního okresního archivu v Hradci Králové.